Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let. Ale jestli ti to mámka dovolí, tak se klidně podívej. Tome! Kurva! A teď tak to ty! Skočíme tady do prostoru, kurva! Kurva! Do hajzlu! Z levelu, tak, hopsa, hejsa, dobrandejsa, já sa dobrindám! Pojď! Kurva! Pizda! Ne, tam už je konec! No! Nicht! Nein! Ne! Pizda! Co to je, kurva? Fuck. Jsem jo! Ne! Kurva! Ne! Co to je za ďáblovo sídlo? Hop! Tak! Ne! Kurva drát! Ne! Jo, ne! Skočíme, neskočíme? Neumíme skákat? Do písku? Neučili tě to? V 5. třídě! Co to je? Co to je? V této ďábelské hře! Ne! Ne! Kurva! Ne! No! My fucking god! No! Pane bože! Jo! Ne! Však to skoro bylo! Takže čusák, rusák, mějte se nádherně, dámy a páni, nech vám nejebe. Ahoj!